Ahoj děti, na straně 10 jsme již prošli úvodní rámeček a budeme pokračovat prvním cvičením. Pojďme si společně přečíst zadání. Podle zadání napiš příklady a vypočítej. Takovéhle zadání jsme v tomhle typu cvičení ještě neměli. Představíme si to pomocí animace. Tak, nejdřív ta zadání. Číslo dvakrát menší než 8 vypočítáme tady. Číslo o dvě menší než 8 vypočítáme zde. Takže obě dvě věty mají společnou osmičku. Ale my musíme nahoře zjišťovat dvakrát menší číslo než 8, krát méně dělit dvakrát 8 děleno dvěma a dole o dvě menší než 8. Takže o dvě menší znamená odčítat 2. Tak vrátíme se nahoru a vypočítáme 8 děleno 2 je rovná se 4. Takže 4 je číslo, které je dvakrát menší než 8. A 8 minus 2 rovná se 6. Takže 6 je číslo, které je o 2 menší než 8. Tak, to byla ukázka z animace a my si to vypočítáme ještě jednou. Takže číslo dvakrát menší než 8. Než 8, takže tou osmičkou musím začít. Krát menší, to znamená krát méně dělím. Dvakrát menší dělím dvěma. 8 děleno dvěma rovná se 4. Takže 4 je číslo, které je dvakrát menší než 8. Číslo o dvě menší než 8. Takže začínáme od osmičky. O méně odčítáme. O dvě menší odčítáme 2. 8 minus 2 rovná se 6 číslo 6 je o dvě menší než 8. Pochopili jste, že ještě možná ne? Ne, tak zkusíme ještě tady. Číslo dvakrát menší než 18. Tak mě můžete radit. Čím začnu? Ano. 18 krát menší. Ano. Děleno dvakrát menší dvěma. 18 děleno dvěma rovná se. 9. A co můžeme říct o devíce? Je to číslo, které je dvakrát menší než 18. Fajn. Pod číslo o dvě menší než 18. Takže zase 18 a raďte o 2 menší minus 2. 18 minus 2 rovná se 16. Co můžeme říct o 16? Číslo 16 je o dvě menší než 18. Tak teďka jsme si to zkusili na prvním sloupečku a vy si přerušíte video a druhý sloupeček vyřešíte samostatně. Držím vám palce, dejte se do práce. Děkuji. Takže se podíváme na řešení. První sloupeček jsme dělali společně ještě jednou. Dvakrát menší než 8 je 4, o 2 menší než 8 je 6, dvakrát 2 menší než 18 je 9, o 2 menší než 18 je 16. Tak a teď se podíváme na druhý sloupeček. Číslo dvakrát menší než 6, 6 děleno dvěma rovná se 3. 3 je. Dvakrát menší než 6. Číslo o 2 menší než 6. 6 minus 2 rovná se 4. 4 je o 2 menší než 6. Číslo dvakrát menší než 2. Dvě. 2 dvě děleno 2 rovná se 1. 1 je číslo, které je dvakrát menší než 2. A číslo o 2 menší než 2. 2 minus 2 rovná se 0, takže 0 je o 2 menší než 2. Máte? Výborně. Tak a já si vás ještě trošku prověřím, zadám něco ústně. Prosím vás, vypočítejte číslo, které je o dvě menší než sedm. O dvě menší než sedm. Takže než sedm, o dvě menší, rovná se Pět. Takže 5 je o 2 menší než 7. A teďka druhá zkouška. Vypočítejte číslo nebo zjistěte číslo, které je dvakrát menší než 12. Takže než 12. Dvakrát menší. 6. Takže 6 je číslo, které je dvakrát menší dve, než 12. Fajn, pochopili, takže první cvičení máme za sebou.